Pardubice jsou pro mě historie. OK. Perník. Domov. Mně se líbí to sundání, OK, tam to je nejvíc. Je to věc, která je interní. Ani Hradec nedokáže nikdy prostě vybudovat to, co prostě ty Pardubice mají, jo, jaký království hokejový mají. Boží Pardubice. Příběh výjimečného klubu očima jeho legend v dokumentu Bez frází. Století Dynama. To mi říkal, ty vole, jsem si zapomněl betony. Ale naštěstí to podařilo nám, ten gól dál a mistři jsme my.